Vážení diváci, vítejte u dalšího vysílání i Hyde Parku. Podnikatel. Slovo, které má v naší žhavé současnosti občas příchuť příživníka. Někoho, kdo se obohacuje na úkor ostatních. Přitom v mnoha případech právě podnikatelé dávají práci desítkám tisícům lidí. Jak pomoci těm, kteří obohacují a oživují českou ekonomiku? To je téma dnešního e-Hyde Parku. Našimi hosty jsou Stanislava Tůmová, předsedkyně krajské organizace SPOZ ve Středočeském kraji a podnikatelka. Hezký den. Dále pan Miroslav Králík, starosta obce Pohoří. Hezký den. Také podnikatel. Pan Radomír Melíšek, podnikatel v oboru potravinářství. Dobrý den. A pan inženýr Ladislav Košťák, bankovní úředník. Dobrý den. Staňo, jaký je podle vás stav českého podnikání? Nemáte pocit, že stát v posledních letech dělá všechno pro to, aby téměř vyhubil tu střední třídu podnikatelů? Já si myslím, že by měli hovořit podnikatelé. Já jsem drobný podnikatel, ale jako to, co se odvíjí v poslední době, si myslím, že tady hodně dlouho nebylo naspět. Pár let, když se vezmeme od roku 2000, to podnikání opravdu i začíná být velmi náročné, protože je to nejenom ze strany státu, není dávána podnikatelům žádná pomoc, ale ten podnikatel si sám musí vytvářet podmínky pro své podnikání, musí se starat o všechno, o celý chod firmy, o své zdraví, a nikdo mu nikde nic nedá a ještě poslouchá od různých politiků, že je tady příživníkem a že tady vytváří Bůh ví co. Je to opravdu ten náhled na podnikatele není spravedlivý, protože dneska je tady už velmi málo státních firm, které zaměstnávají a lidi by si měli uvědomit, že podnikatelé jsou budoucnost jejich zaměstnanosti. Pan Melíšek kývá hlavou. Já bych tomu chtěl říct, že když tady byla pravicová vláda, tak nám slibovala spoustu, že budeme mít úlevy, že budeme mít nižší daně. Daně máme vyšší, slibovala DPH, máme vyšší, náklady nám stouply, ale hlavně snížila se koupěschopnost obyvatelstva. Ty lidi opravdu nemají peníze. Jo, tady jde o to, že prostě my i pro člověk, ten drobný živnostník, neví, komu teď má věřit. Jo, protože pravicová vláda zklamala. Pro levicovou vládu zase pro tu jsme paraziti, nevím teda proč. Jo, a člověk na koho se má obrátit? Komu má věřit? Já si myslím, že tak strana podnikatelů, teda strana práv a občanů Zemanovců, může být ta střední slušná varianta, na kterou se člověk může obrátit. Že jo? Říkám, já nevím, jak bych to řekl, ale když vemte si, že lidi, když nemají peníze, no, tak samozřejmě já třeba v tom potravinářství, tak musí kupovat nekvalitní potraviny. Jo, co může být ve špekáčku neboli opékánku za 30 korun. Tam to maso nemohlo ani vidět, že jo. A vímte si, že tady se teď dováží hlavně maso, uzeniny, všecko zvenku. A tam podle mě jako, nevím, tady chybí soběstačnost. Když si pamásem zvenkova, že jo, tak všude byly prasekčáky, kravíny v okolí, jo. Dneska tam není vůbec nic. Jo, obilí, který prostě se skrmovalo, tak se vyváží. Všude je řepka olejná. Jo, tady prostě si myslím, že to je prostě v pytli. No. Pane inženýre, jak vy to vidíte z oboru bankovnictví? Víte, ono to je strašně těžké. Ono z mého pohledu správný bankéř, který... Já jsem zaměstnanec banky. Ono je dobré rozlišovat bankéř je ten, kdo vlastní banku, tak já jsem jenom zaměstnanec. A je tam ten krásný pohled, že ten člověk, který by toho, tu firmu nebo toho podnikatele měl financovat, tak by ho měl znát, měl by ho dobře znát, měl by znát to, co ho nejvíc tlačí, to, co ho pálí, a měl by mu hlavně umět poradit to poradenství. Myslím si, že v některých bankách chybí, ale to je věc na další diskuzi. Každopádně vycházejte z toho, že ten člověk, který se snaží hledat nějakou tu variantu s tím klientem, tady s podnikatelem a s tím klientem z toho mého pohledu, tak on to taky nemá jednoduché, protože vemte si, když ten člověk třeba je tlačen k tomu, že musí některé ty výkazy si upravuje, jede, aby třeba byl v uvozovkách na tom dobře, tak jede nějakou tu šedou ekonomiku, musí třeba dělat některé ty ústupky, aby se mu něco podařilo, musí dát někde nějaké peníze, tak ono pak to asi vůbec není jednoduchý z toho pohledu, člověk, který přijde jenom do té banky a řekne, já dělám to a to,
mám nějakou historii nebo ji nemám a chtěl bych, abyste mi pomohli nebo půjčili. Tam to je o těchto věcech. A jak tady bylo řečeno, každý ten obor má svá specifika. A jako myslet si, že někdo za rok v bance, že už je poradcem, to taky asi není úplně ono. A ono to vůbec, ta problematika není jednoduchá. Ale na druhou stranu, jako když už vám nikde potom nechtějí pomoct, tak to je taky špatný. Vemte si, že už několik let se hovořilo o tom a já vždycky, když už teda dostanu ty informace, vždycky je jako záblesk podpora malého a středního podnikání. Najednou se všichni snaží, že budeme pomáhat malým a středním podnikatelům, tak vy začnete zjišťovat ty podmínky a pak třeba s hrůzou zjistíte, že ne každý ten podnikatel si na to vlastně šáhne. Takže ona, ta podpora existuje a je pak otázka, jak to zafunguje. Z historie třeba znáte, že zemědělství je taky specifické. A když existovala ještě Agrobanka, tak všichni si mysleli, že Agrobanka bude právě ta, která bude financovat přímo to, co je spojené s agro. A pak jste zjistili, že to tak vůbec nefungovalo. Takže z mého pohledu znát toho klienta, znát jeho potřeby, umět mu poradit a řešit s ním tu situaci, je i na těch bankách taky dost velká odpovědnost. Ale nemělo by to být o tom, že ten člověk, když přijde, takže mu řeknou, my vám děkujeme, protože my se na vás díváme tak, že už dopředu jsme si vás vyhodnotili tak, že vy jste ten klient, který je pro nás nezajímavý, to by být nemělo. Takže v rámci nějaké etiky toho bankovnictví, já jsem stále přesvědčen o tom a tím, že se v tom pohybují, že banky se snaží podnikatelům pomáhat. Problém je jenom, když se vám stane nějaký kolaps v průběhu toho podnikání. To znamená, může být exekuce na účtech, může být problém i nezaviněný, který se potom s tím člověkem táhne několik let díky třeba těm registrům, tak je to velmi složité. A ono někdy poznat, jestli ten člověk se do toho dostal úmyslně, že nechal firmu padnout, anebo jestli to bylo skutečně podnikatelské riziko, které on neodhadl, to je někdy těžké. Takže ono, když pak zažijete v bance všechno, ať od nucené zprávy až, já nevím, pod kolaps podnikatele, kde to končí tím, že může tam být třeba úmrtí, všechny věci. To, co vám život namaluje, všechno tam probíhá. Ale já jsem stále přesvědčen a jsem optimista v tom, že to bankovnictví je tady od toho, aby těm klientům pomáhalo. Je další věc, že když to pak někdo sleduje a nevyzkouší si to sám na sobě, tak on by se to měl nejdřív naučit, to podnikání. Takže opět se dostáváme k tomu, že nejenom nějaká finanční gramotnost, ale i třeba si uvědomit některé ty věci, že může vám i fungující firma tím, že chce rozšířit něco svoje podnikání, tak expanduje, zadluží se a najednou se to nepodaří. A to, co bylo krásné, to, co fungovalo, bylo zdravé, tak najednou padne. Takže ten život je natolik tvárný, že si říct, že není to tak jednoduchý v tom vymezeném čase, co bychom měli probírat. Ale stále jsem přesvědčený o tom, že, a vidím to pozitivně, že ty banky se snaží skutečně těm lidem pomoci. Podnikání. Nemáme tady bohužel žádnou českou kampeličku a většinou jsou tady zástupci velkých bankovních domů zahraničních. Hmm. A my jsme součástí Evropské unie. To je možná také v něčem determinující. Možná by bylo inspirací to, co se stalo na Novém Zélandu, ale to je jiná situace asi. Tak doufejme, že to stane to. Ono, obecně, když se na to podíváte a kdybyste měl všechny informace z České národní banky, tak víte, že zátěžové testy, které jsou, které vlastně se dělaly, není to tak dlouhá doba, tak banky splňují všechny, jak Maastrichtská kritéria, ale to už je jakoby složitý level a ne každý člověk ví, o čem to je. Každopádně zjednodušeně je, že ty banky by měly umět ten otřes nějaký ustát. Já, co vidím jako nejhorší věc, je to, že stále slyšíte v televizích, v médiích slovo krize a nejhorší je vymanit tu krizi tady. Tam, protože ta krize, když pak budete stokrát slyšet v televizi a otevřete si a je krize a jsou problémy a tak vy se pak začnete chovat tak, jak to třeba tady bylo řečeno, že ten člověk to, co si dříve koupil, si teď nekoupí, protože podvědomě si stále bojí toho, že ta krize na něj šahá a že on v úvozovkách, kdyby si koupil něco kvalitnějšího, tak vlastně se on sám dostává do té krize, že si žije jakoby nad poměry. Takže to není vůbec jednoduchý. Máte pravdu, že slovíčko krize je mnohdy univerzální zdůvodnění čehokoliv. Pane starosto. Já bych reagoval bych tady na slova
o bankách. Já mám takovou dvojí úlohu dneska tady u vás, protože jsem neuvolněný starosta, tak abych uživil rodinu, tak podnikám. Takže jsem na obou stranách barikády, ale mám tady, můžu potvrdit ty údaje, nebo aspoň z mého pohledu údaje o krizi, protože ve své firmě v posledních, já nevím, 4-5 letech jsem neměl úvěr. A je to zejména kvůli tomu, že mám obavy, co by se stalo, kdyby něco. A myslím si, že mluvím teda za sebe, ale i za spoustu podnikatelů. Ten podnikatel není lovná zvěř, nebo není to nějaký netvor, protože já třeba zaměstnávám hochy od nás vesnice. Jsou to kamarádi, známe se od mládí, spolupracujeme spolu a mám vůči nim svoje povinnosti. Protože když se známe od malička, fungujeme a vlastně oni mi pomáhají podnikat, já je zaměstnávám, platím jim mzdu, tak mám vůči nim i pocit odpovědnosti. Prostě není možný toho zaměstnance propustit, protože teď prostě není ta práce. Jo, takže mnohdy podnikatelé šahají do svých úspor v těžkém období, když je třeba tak, jak je krize, klesá koupěschopnost obyvatelstva, nebo u nás ve stavebnictví je to zimní období, tak prostě jsou to naši zaměstnanci, já je nemůžu vyhodit, nezaměstnávám je na IČO nebo ve švart systému, prostě mám vyloženě zaměstnance a přes zimu je živím ze svých úspor, nebo z toho, co jsme vydělali společně, tak zase jde do jejich mzdy. Takže můžu potvrdit, že je to složitá, poměrně v současné době složitá situace. Podnikatelé se bojí expandovat. Naprosto je chápu, protože nedovedu si představit, co by se stalo, kdyby zakázky najednou brutálně spadly a já měl před sebou milionový úvěr. Rozprodám výrobní prostředky, poděkuju zaměstnancům a co bude dál? Půjdem na úřad práce nebo... To je prostě, to je složitý. A druhá věc, kterou vidím jako hodně problematickou, tak je neplacení faktur. Protože máme, asi jsme se s tím setkali všichni jako podnikatelé, prostě i firma, která několik let, s kterou několik let spolupracujete, fungujete, proto teda fungujete v rámci fakturace, jsou to větší zakázky a najednou ta firma nezaplatí. Přestože předtím platila, fungovala dobře, dostala se do platební neschopnosti a tahne vás druhotná platební neschopnost. Jo, musím říct, že to vidím jako, kromě teda ještě byrokracie, kterou vidím jako problém, jak teda na obecním úřadě, tak v rámci podnikání, ale skutečně krize, dlužníci a byrokracie, to si myslím, že jsou tři velký problémy, se kterými se podnikatelé potýkají. Takže myslíte, pane starosto, že příčinou je v zásadě jenom ta druhotná platební neschopnost? A nebo třeba jenom porucha nějaké podnikatelské morálky? Zatím jsem se s tím nesetkal, ale slyšel jsem o tom, že v rámci výběrového řízení se stane, že říká se, podsekne se cena. Že firma, aby velká firma, aby získala zakázku, záměrně podsekne cenu. V dnešní době je asi jediný kritérium pro obce, to znamená, nebo při výběrovém řízení, to znamená cena, a vyhrává firma, která dá nejnižší cenovou nabídku. No ale ta co firma, za ní předvede potom? Ta firma si zjedná subdodavatele a třeba už počítá s tím, že třetině nezaplatí. Ona si svoje náklady pokryje, je to velká firma, takže má na dobrý právníky a je tady relativně velký problém, že ta firma zlikviduje několik malých subjektů, který ve chvíli, kdy se dostanou do platební neschopnosti, těžko si najmou dobrýho právníka, těžko si to uhádají, těžko si to vysoudějí, nehledě k tomu, že celý ten sport trvá tak dlouho, že ta firma už to třeba i vzdá, prostě rozprodá zbytek majetku a skončí. Když budeme tedy abstrahovat od těch výběrových řízení, což je taky samostatný problém a ty nejnižší ceny, tak ale tou hlavní příčinou je ta morálka špatná. Určitě. Roman Veselý se ptá na toto téma. Je otázka nebo připomínka zní, jak by se dalo pomoci snížit mnohdy produktivní, často demotivující byrokracii, s níž se musí často skupina podnikatelů při svém podnikání potýkat.
Já si myslím, že by to mělo být hlavně zlepšením a kvalitou úředníků, protože ne vždy ty úředníci, kteří tam sedí, tak vůbec dovedou si odhadnout dopad svých rozhodnutí. Já mám osobní svůj zkušenost, kdy úřednice, která sedí na stavebním úřadě, zpomaluje chod různých teda vyřizovacích podkladů tím, že to zbržďuje, navštěvuje ještě i jiné organizace, kde ví, že ten investor ty peníze má, může okamžitě začít. Prodlužují se záměrně lhůty, podpisy, 30-denní, prakticky 30-denní daný splatnosti, kdy úřad jako vám dá 30 dnů na vyřízení té jednotlivé vaší poptávky a oni dál to prodlužujou, chtějí další dodatky a tím prakticky se přestává investovat. Já si myslím, že to kolo celý, který je, tak je všechno o investicích. Když sem přijde podnikatel, který chce investovat, ty peníze má a donese našemu státu i peníze zvenku, tak tyto úředníci by měli celý ten koloběh co nejrychlejc urychlit, protože za tím vším potom stojí i zaměstnanost. Když to bude třeba ze sektoru stavebnictví, což tady pan starosta říká a já mu to můžu akorát potvrdit, budu mít prostě případ, že chci stavět a teď mi bude ten úředník na tom stavebním úřadě držet a bude se to prodlužovat měsíc, 2 měsíce, 3 měsíce, tak co se stane? Tam se zpomalí všechno, zpomalí si zaměstnanost a pak z toho je to, co dneska v našem státě vidíte. A nebudu se vůbec už teď vracet k tomu, co jsem tady slyšel, ty různý subdodávky. Dneska už není jenom subdodávka, že někdo vyzíská nějaký tender. Dneska už jsou tady další a další, ještě přes subdodavatele se to navyšuje, takže z té zakázky, kterou získá ten první, tak nakonec to dělá třetí nebo čtvrtá firma, kde se to úplně rozplyne a vůbec potom už ztrácíme i přehled, kam ty peníze šly. A to je problém celého podnikání, třeba konkrétně ve stavebnictví. Já teď tady mluvím za stavebnictví, to jsou moje zkušenosti. A myslím si, že takhle to běží, ale tady by opravdu mělo dojít ke zkvalitnění těch úředníků, kteří tam sedí. Měli by být i nějakým způsobem zodpovědní za to, co provádí. Měli by ty případy jednotlivě urychlovat, ty jejich rozhodnutí. Měli by být ve stanovených lhůtách a když toto se bude dodržovat a bude se dodržovat zákonnost a v případě, že teda ten úředník udělá opravdu nějaký zásah, který vůbec se neslučuje s tím, jak by měl postupovat, tak by ten úředník měl odejít anebo by měl být trestně stíhaný. A pak by přestaly tyto problémy, které se navyšují, protože ty úředníci dneska už rozhodují o vás, o podnikatelích. Oni ty politici i staví, jakoby slyšíte v různých médiích, dneska živnostník nebo podnikatel, to je zlodějíček, on vás okrádá a tak dále. Slušnej podnikatel nikoho neokrádá. Slušnej podnikatel pracuje a chce pracovat a chce zaměstnávat lidi a chce se chovat slušně. Ale když vás brzdí úředník, a nikdo s tím nic neudělá a neexistuje nějaký prostě prostředek opravný, který by toho člověka donutil, tak pak ta situace tady bude pořád stejná. S tím se nic nestane. Možná stáně té zmíněné úřednice na stavebním odboru nikdo neřekl, odkud pochází její plat, že to je z vašich daní. Určitě, že je to z našich daní. Určitě. Lidi si to vůbec neumí tohleto uvědomit. A když tam přijdete a vidíte, jak někteří lidé tam stojí na tom stavebním úřadě a tak jako pokorně čekají, až si ty dveře odevřou a teprve s nima někdo bude jednat. Jež je to úřad, já tam přijdu a chci být vyřízená. Zrovna tak, jako když si jdu koupit k pekaři rohlíky, tak si koupím rohlík, zaplatím a odcházím. A tak by to mělo fungovat. A očekávám dobrý rohlík, neočekávám špatný rohlík.